A co tyhle? Páni, je to skoro jako byste byl vy ta váška. Ne, vidíte? Podívejte. Tak tomu říkám fotka. Počkej, kde je Saturn? Nechci ztratit kulečníkovou kouli. Tady je. V téhle oblasti chováme naše stáda. Ty mu vůbec nepomůžeš? Hned jak to pošlu na YouTube. Ty nejsi můj otec. Ale mám tě rád jako tvůj otec. Věřím v tebe jako tvůj otec. Spal jsem s tvou matkou stejně jako tvůj otec. Puberta je těžká doba v životě mladého muže. Tahle kniha ti to možná vysvětlí. Náhle změny nálad, zadržování tekutin, jednou měsíčně budeš krvácet z vagíny. To bude asi špatná kniha. A pak jsou tu Rikovíci. Kdo? Jsou noví. Máme vlastní partu. Díky, Trey, jsi fakt kámoš. Berete mě? Ne. No tak. Dvě holky. Jedna sklenice. Teď víš, co máš dělat. Doktore, jak jí? Obávám se, že se to s vaší tetou zhoršilo. Nemůže mluvit, nemůže chodit, nemá kontrolu nad vyměšováním. To je hrozné. Já vím, už jsem jí založil stránku na MySpace pod názvem Pokrk ve sračkách. Už tam má 40 přátel. Počkejte chvilku, to je teta někoho jiného. Vaše teta nemá se střevy žádný problém. Díky bohu. Protože je mrtvá. Dobrá maska, jak v tom ale dejcháš? Co to děláš za zvuky? A máš tam nějaký otvor na vzduch, ne? Páni, to je něco. Ten materiál je průhledný, abys viděl, ne? Jo, já ti něco povím, Riku, je to dobrý. Dostal jsi mě, to fakt čumím. Já nemůžu, klečíš mi na koulích. Promiň. S velkými schopnostmi přichází... Velká odpovědnost? Já chtěl říct jen ženský, ale jestli chceš zůstat paní do konce života... Stričko, Alberte! Žena Lucille Adamsová byla těžce poraněna. Jak byla poraněna? Těžce. Budu řídit. Schladka přes dětské hřiště nám ušetřila hodně času. Najdu místo na parkování. Pane, zastavte, prosím vás! Když si vezmeš steroidy, dokážeš cokoliv. Měl bys těch prášků nechat, Barry! Do prdele! Seš jenom nevděčná malá kurva, stejně jako tvoje matka! Kdo to byl? Moje matka. Máme tu děti, které umí procházet zdí. Máme tu děti, které si myslí, že umí procházet zdí. Některé... Musíme jít. Proč? Já nasral jsem si do kalhot. Nezapomeň nakrmit rybičku. Odejku. Tento muž není ten, kdo si myslíte. Je to hodina. Ne, já jsem člověk míru. Tažovo. Paráda. Dobré. A ohol se v rozkroku nikdo nedělá rád oral v chlupatém roští. Až si kolikrát budeš chtít, vsadím se o 100 babek, že se netrefíš. Snadný prachy. Co jiného umíš? Já tě nemiluju. Už nejsi v mojí pětce. Jak jsi mohl? A prosím, žádné focení s bleskem. Některá z našich geneticky upravených zvířat jsou trochu citlivá na svět. Odletěl pryč. Nejsi snad syn Blaina a Julie Rikerových, co? Dobří lidé, jak se mají? Zemřeli násilnou smrtí před 9 lety. A jinak vše v pořádku. Ano, děkuji. Zdá se, že jablko nepadlo daleko od stromu. Doufejme, že nám také nezemřeš násilnou smrtí. Mír! Možná, že jednoho dne budeš částí mé rodiny i ty. Dámy a pánové. Ne, dokud se nepomodlíme. Ježiši! Amen. Máš moc mužné ruce. Ty taky.
A jak dlouho jsem spal? 5 dní. I se mnou. Svým milencem. Co je? Třeba mě jednoho dne svezeš ty ve svém autě. Jo, určitě. Z minulého měsíce. Tahle nová kampaně velice populární. Jste v pořádku? Ano, to je zdravě vykašlaná krev. Pusťte mě! Díky bohu, já myslel, že se stalo něco hroznýho. Ten postřelený dědek leží vedle. V tuto chvíli mi zbývá hodina života. Byli ve slevě. Chtěla bych vám ukázat svůj projekt o supernovách. Máte úžasnou práci v astronomii před sebou. Jsem věštec. Dokažte to. Mysli na jakékoliv číslo mezi jedničkou a milionem a já ti řeknu, které to je. 9. Ne, nahlas, pitomče! Pojď za mnou, parchante blbej. Co vás sem přivádí? Můj strýček. Vás přivedl? Ne, on je těžce raněný. To by neměl řídit. Teď, když mě omluvíte, musím provést vyšetření prsu. Doktore, prosím, přežije to můj strýček. Jak to má vědět? Musím se podívat. Těžko říct. Jo, hluboké koma. Dostane se z toho? Osobně nesázím, ale kdybyste chtěl vsadit, řekl bych do týdne tuhej. Můj bože! To je v pořádku, normální emocionální reakce, ale tohle by vám mělo ulevit. Hned to bude, ani to nebolí. To je vaše ruka. Ano, já vím. Napřed mý rodiče a teď tohle. Já jsem úplně k ničemu. Ano, tvůj život by tomu nasvědčoval. Rick Riker? Ano. Doktor Whitby. Udělal jsem testy a myslím, že mám špatné zprávy. Oč jde? Mám předmět v konečníku. To byla noc. Prodej akcie malé společnosti jménem Google je bezcenná. Tak jo, jsem konec. Bože, jak jsi to udělal? Je to lehčí, než se zdá. Ne, to bych neřekl. Dobře, no, něco se stalo. Myslím, že mám super schopnosti. A tomu nemůžu věřit. Dobře, a co tohle? Praš si, kolikrát budeš chtít, vsadím se o 100 babek, že se netrefíš. Snadný prachy. Co jiného umíš? Zastavte ten autobus! Pane NMC, máte tu návštěvu. Je to Lucille? Ne, pane, vaše mrtvá žena to není. Je to váš synovec Rick. Pamatujete, žádné špatné zprávy. Takže, pane, tady to máte. Tohle je můj účet. Vy jste mě operovali? No, ano, pane, spletli jsme si vás jedním čekatelem na změnu pohlaví, ale žádný strach, nevzali jsme vám penis. Uřízli jsme vám sice koule, ale když je teď vaše žena mrtvá, tak už je nebudete potřebovat. Chceme ho jen udržet v dobré náladě, bude na nohou co by tu. Riku! Jaký máš schopnosti? Moje schopnosti? Ustup kousek. Plamení! Oh.
Vždyť hořím! Jsi nez deku nebo něco? Zatraceně! To nepomáhá! Zkus hasičák! Ty idiote, přestaň! Co to děláš? Jakmile pochopíš pravou podstatu hrdinství, tak budeš létat. Sakra. Ty jsi měl vždycky trošku malý penis. No, co na tom záleží, když miluješ? Slu na to, já mizím. Teda bude mi chybět. V posteli byla jak ďábel. Kousala, škrábala, funěla, něco neuvěřitelného. To jsem nebyla já, bytomče. Pojď sem, Kunčo. Ani jsem nevěděl, že má psa. Stejně to byl nejlepší sex, co jsem kdy měl. Jak se mi to mohl?